Bílovická firma, která se zabývá vývojem a výrobou městského mobiliáře, dobila svět i ceny průmyslového designu. Původní nápad se rodil ještě při studiích. Po 20 letech je ale z koníčku seriózní povolání. Lavičky, koše na odpadky, sedátka, stojany na kola, to všechno míří ze Slovácka nejen do celé Evropy, ale také na Blízký východ, do Spojených států amerických i do Austrálie. Získali jsme redo design, za stran pro jízdní kola Meandr. Ten stejný výrobek byl oceněn potom cenou Good Design, která se uděluje v Chicagu. Obě tyto ceny jsou velice prestižní a jsou, nebo udělují se už mnoho let, desítky let. Doslova před několika dny přebírali designéři ve Stavovském divadle další prestižní ocenění, a to cenu pro výrobce roku Czech Grand Design, které vyhodnocuje Akademie designu České republiky. My jsme hlavně rádi, že řekněme nějaká akademie, nějaká jakoby odborná veřejnost, která uděluje tu cenu, tak ohodnotí nebo si všimne. Vlastně designu pro veřejný prostor, kterým se zabýváme. My si myslíme, že to je to velice důležitá část designu. Filozofií tvůrců tak není šetřit kvalitní výrobky jen pro ty bohaté a privilegované, ale právě dostat esteticky krásné a zároveň funkční věci do běžného užívání a mezi masovou veřejnost. Není to ale tak úplně jednoduchý úkol. I když kvalitní design stojí a padá především s dobrými nápady, je potřeba vytvořené návrhy také technicky realizovat. Nenu se tak ani vývojové oddělení. Stejně kvalitní design, jako se právě objevuje tady, řekněme, v různých designových galerii, my dáváme vlastně všem. Takže to je pro nás zajímavé a jsme rádi, že, že ta uh, akademie designu uh, si to všimla a ohodnotila vlastně tady, tady tuhle aktivitu. Protože si myslíme, že je to důležité, že naše města si to zaslouží. Jedním z největších problémů nejen průmyslového designu je jeho neumělá nápodoba. Kopie kvalitních věcí v mnohem méně kvalitním provedení pak nedělají autorům dobré jméno. I když se produkty ze Slovácka distribuují do zahraničí, na zaručených originálech si mohou lidé posedět třeba i v uherském hradišti v Kině Hvězda nebo v Panském dvoře v Kunovicích. Právě v centru hradiště ale narazíte i na ony zmiňované kopie.